Ahoj, Natur Brothers vás vítá u dalšího videa. V dnešním videu půjdeme opět na praděd. My doufáme, že se vám to bude líbit a my jdeme na to. Vstupujeme do Bílé Opavy. Zde teče Bílá Opava. Mobil. Ale to asi někdo tady nechá. To je umyslný asi, to je to popřený a tohle. Právě jsme pod Ovčárnou, ve výšce 1213 metrů. A teď půjdeme doprava na Barbor, po modré trase. Právě jdeme do mírného kopečka a blížíme se na Barborku. A jsme na Barborce. A zde jsou Petrovy kameny. Teď se blížíme na rozcestí u Barborky. Právě jsme na rozcestí, které se můžete pamatovat z minulého dílu. Tentokrát je v praděd v mloze. Právě se mírně odmlužuje praděd, tak uvidíme.
Jsme naproti pradědu a za půl hodiny tam budeme. Tak právě jsme přišli k pradědu a je úplně zamlžený. Minulé, jsme tady byli, tak tady bylo krásné modro. Tak uvidíme, jestli se ještě zmlží. Pradět se trochu odmlžuje a tady jsou tabulové skály. Takže pradět se neodmlžil, ale ještě být zamlžil. Tak uvidíme, jak to bude v cíli. Nevím, jestli to jde vidět, ale mlha jde přímo úplně na nás. Pradět se vůbec neodmlžil, ale vůbec ho nevidíme, takže tak jsme dopadli. Jak jsme šli, tak jsme tam slyšeli flexu. Tak jsme si říkali, tak asi žijou pradět ze srandy. No asi ho fakt uřezali, no. Prostě tu není. Je tu menší vítr než minule. Jsme na pradědu, ale je tady úplně mlha, takže nic nevidíme. Praděd není skoro vidět, něco se na něm dělá, takže se ani nedá jít vůbec k němu. Je tady všude kolem plot, značky vstup zakázán, mlha všude kolem, nic není vidět, ale jsme tady. Je vidět praděd o něco lépe. Oproti minulu to je opravdu vidět úplně špatně. Neuvidíte tam nic. Tak právě se nám pradět odmlžil, takže je to dobrá zpráva. A zde je meteorologická zahrádka. Odcházíme z pradědu. Teď se praděd zamlžil. Úplně, že skoro není vidět. Přesně před náma je praděd. Tohle je praděd, no. Pozná to někdo? Takhle probíhá cesta dolů z pradědu. Je to všechno v mlze. Je vidět jenom na blízké předměty. Odcházíme z Barborky. Teď jsme došli na rozcestí nad vodopády Bílé Opavy. Je to ve výšce 1190. A my teď půjdeme tady po schodech dolů. Tady jsou takové krásné choroše. Nevím, jak se to jmenuje. Jdeme tedy po docela dost špatné cestě, tak uvidíme. Je to tady čím dál horší ta cesta, tak uvidíme, no. Takže teď půjdeme po žluté tady, touhle příkrou cestou. Tak uvidíme, no. Teď přejdeme přes most. Thank you.
projdeme hodně špatným terénem. A teď tady jsou hodně příkré schody, tak pozor. A ještě kloužou. Právě nám přestaly fungovat mapy, takže ani nevíme, kde jsme. Právě jdeme po kládě, která se dostala do zříbe. Tak doufáme, že tady už bude lepší cesta. Konečně odcházíme z této špatné cesty a přicházíme na rozcestí na Poloučku. Teď jsme šli po žluté trase a teď půjdeme po modré trase. Tak konečně jsme tady. Teď jdeme z rozcestí na Poloučku do Karlovy Studánky. Vycházíme z údolí Bílé Opavy. A teď jdeme po cestě do Karlovy Studánky. A konečně jsme vstoupili do Karlovy Studánky. Jdeme dolů, máme po studánku. A teď půjdeme ještě do pitného pavilonu si nabrat minerálku. A protože jsme napuštěnou vodu po cestě vypili, tak si ji musíme jít napustit novou. A máme napuštěno. Tak jsme na konci tohoto videa. V dnešním videu jsme byli podruhé na pradědu, pak jsme zpátky šli po cestě údolí Bílé Opavy. Bylo to tam dost náročné. A teď jsme dorazili do Karlovy Studánky. Bylo to docela dost náročné, tak můžete dát like, odběr nebo komentář. Pokud chcete, tak můžete sdílet dál.
A to je od nás všechno, tak zatím ahoj. Ahoj.